Česká televize uvádí seriál Kompas času. Byzantská říše, první část. V další epizodě Kompasu času se dozvíme, že všechny cesty vedou do Říma. Ovšem bylo ještě jedno důležité město, kterým mnoho z těch cest na cestě do Říma procházelo. Konstantinopol. Ale čím bylo to město tak mimořádné? Já ti to řeknu, Pipo. Svět se do 4. století našeho letopočtu hodně změnil. K udržení moci a bohatství už nestačilo jen dobývat, plenit a zmocňovat se území. V té době existoval ještě jiný způsob, jak zbohatnout. Obchodováním se zbožím s Dálným východem. Lidé v jedné části světa byli ochotní platit spoustu peněz za věci, které se vyráběly jinde. Lidé v Konstantinopoli fungovali jako prostředníci, měnili peníze za zboží z jedné i druhé strany. Byli to opravdu pilní obchodníci a sami se tak stali zámožnými. Vzdálenosti mezi jednou stranou světa a druhou byly obrovské a cestování bylo v té době velice nebezpečné. Mezi východem a západem mnoho obchodních cest neexistovalo. To znamená, že všechny obchodní cesty procházely Konstantinopolí. A tak se toto jediné město stalo obrovským trichtýřem, kde se shromažďovalo veškeré zboží z východu, aby se následně dostalo na západ. Konstantinopolí procházelo tolik peněz, že se tak pro římské impérium vytvořila nová základna moci. Nikoli moci pramenící z armád, ale moci peněz. Konstantinopol, Nový Řím. Velkolepé město Konstantinopol bylo hlavním městem Byzantské říše. Protože byla Konstantinopol situována přímo mezi Černým a Středozemním mořem, tvořila přirozenou bránu spojující západ s východem. Ale kdo žil v Konstantinopoli? Jaký byl začátek mocné Byzantské říše? To zjistíte v dnešní epizodě pořadu Pravda nebo dějiny. Pro začátek se musíme vrátit do starověkého Říma. V roce 306 se císařem legendární římské říše stal muž jménem Konstantin. Konstantin žil v komplikovaných a neklidných dobách. Na jedné straně přímo na Řím mířili Germáni, kteří si podmanili vše, co jim přišlo do cesty. Na druhé straně vzrůstal počet římských občanů, kteří konvertovali ke křesťanství. Tito křesťané chtěli úlevu od represí a násilí. Konstantin se rozhodl, že nejlepší bude přesunout hlavní město říše na bezpečnější místo. A tak založil Nový Řím, i když až po jeho smrti bylo město na jeho počest známo jako Konstantinopol. Chápu! Konstantin? Konstantinopol! Ano, Pipo. Jsem genius! Konstantin udělal ještě něco dost důležitého. Byl to první římský císař, který přijal křesťanské náboženství. To znamenalo, že velké množství Římanů mohlo svobodně praktikovat křesťanství, aniž by se báli pronásledování nebo uvěznění. Ale pochopitelně hrdí Římané byli, řekněme, nepříliš šťastní, pokud jde o všechna ta rozhodnutí. Já nesouhlasím s ničím, co Konstantin udělal. Za prvé, jak můžete mít římskou říši, které se nevládne z Říma? Za druhé, co se stane s námi, co jsme stále v Římě? Konstantinův následovník Theodosius se musel potýkat s velkou nespokojeností a po jeho smrti v roce 395 byla říše rozdělena na dvě části. Theodosius byl poslední císař, který vládl jak východní části říše s hlavním městem Konstantinopolí, tak západní části s hlavním městem ve starobylém Římě. Tyto dvě části pak rozdělili jeho dva synové. Ale dny západořímské říše byly sečteny a nic nemohlo zabránit jejímu konci. V roce 476 byl poslední císař západořímské říše Romulus Augustus svržen z trůnu germánským generálem Odoakerem. Římská říše, která existovala tolik století, začala kousek po kousku upadat.
Velká byzantská říše. Ale římská říše nebyla úplně zničena. Východořímská říše s centrem v Konstantinopoli nadále vzkvétala. Nakonec se přetvořila v útvar, kterému říkáme byzantská říše a která trvala více než 1000 let. V roce 527 měla říše svého prvního velikého císaře, Justiniána Velikého. Justinián toho spoustu vykonal a jeho vláda trvala 38 let, to je dlouhá doba. Justinián použil obrovské množství peněz, které přicházely do pokladny a objednal stavbu mnoha věcí. V první řadě postavil to nejdůležitější, válečné loďstvo celého Středomoří, s jehož pomocí bránil obchodní lodi před piráty. Podrobil se také rozsáhla území, včetně Itálie, částí Španělska, Afriky a Egypta. Bylo to tak rozsáhlé území s tak různorodými kulturami a náboženstvími, že bylo těžké je udržet v jednotě. Justinián se rozhodl sjednotit impérium náboženstvím. A tak sdělil veškerému obyvatelstvu své říše, aby přijali křesťanství jako jediné náboženství. Křesťanství se rozšířilo široko daleko, po celém impériu. Justinián také nařídil stavbu velkého počtu kostelů. Nikdo nemohl mít pochybnosti o tom, kam by se měl jít pomodlit. 2 církve. Císař Justinián chtěl mít ten nejkrásnější chrám v Konstantinopoli. Rozhodl se vybudovat mistrovské dílo. Chrám Hagia Sophia. Budovu, která byla zázrakem architektury. Průměr její kopule měřil přibližně 31 metrů a výška byla 55 metrů. Kopule byla podepřena tak, že vyvolávala dojem, že se vznáší ve vzduchu. Chrám byl symbolem jednoty a síly říše vyznávající křesťanství. Ale mimo Justinianovu říši v Římě žila hlava křesťanské církve, pro kterou máme název papež. Papež měl úřední moc nad celým křesťanským světem. Papežům té doby se nelíbilo, že Justinián získával vliv na křesťany. Ale počkat! Co pak nebyli všichni křesťani? Ano, Pipo, všichni byli křesťané, ale římští papežové měli jasnou představu o tom, jak by mělo být křesťanství praktikováno. Jejich představa zahrnovala všechno od způsobu, jak vykládat Bibli, až po jazyk, kterým by se lidé měli modlit. A v byzantské říši měli jiné představy o tom, jak se má křesťanství praktikovat, a také je považovali za správné. Toto dohadování nad dvěma rozdílnými přístupy nakonec vedlo k rozdělení křesťanství na dvě odnože. Na západě tak vznikla římskokatolická církev, vedená z Říma, a na východě pak východní ortodoxní církev, neboli pravoslavná, řízená z Konstantinopole. Pojďme se teď ponořit trochu hlouběji v čase a dozvědět se něco o historii peněz. Okolo roku 600 před naším letopočtem se na území dnešního Turecka usadili Lidiané, kteří razili první známé mince s vyraženými obrázky na obou stranách. Okolo 5. století před naším letopočtem si perský král Darius uvědomil důležitost mincí a nařídil ražení mincí po celé své říši. Okolo roku 335 před naším letopočtem rozšířil používání kovových mincí díky rozmachu své říše Alexandr Veliký. Na mnoha z nich byl spodobněn on sám. Používání peněz se částečně zastavilo okolo roku 476 po pádu západořímské říše, kdy přestal existovat standardní systém a lidé se tak museli vrátit ke směně zboží. V roce 1000 našeho letopočtu se opět začalo směňovat zboží s východem. V roce 1407 byla v italském Janově založena jedna z prvních moderních bank. Jmenovala se Banka svatého Jiří. Během renesance začala veřejnost používat peníze k tomu, aby splatila své dluhy a k dalším platbám, a proto se zrodily moderní banky, které přetrvaly až do současnosti. V příští epizodě uvidíte Byzantskou říši, druhou část. Více než 1000 let byla Byzanc místem, kde se spojoval obchod mezi Evropou a východem.
Byl to most, který Evropu vázal k obrovskému bohatství velmi vzdálených zemí. Lidé umírali kvůli nemocem, které se rozšířily v hlavním městě. Během 8. a 9. století základy říše otřáslo mnoho občanských válek. V dubnu 1453 nakonec před brány Konstantinopole dorazili Turkové. Turecký sultán Mahmed II. Si postavil před branami stan a prohlásil, že neodejde, dokud nevstoupí do města. V českém znění Jan Šibik. Připravili překlad Michaela Ebrová, dramaturgie Lenka Lukešová, zvuk Zdeněk Dušek, asistentka režie Hana Somolová, vedoucí produkce Markéta Vyšínová, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, dialogy a režie českého znění Janoš Vaculík. Vyrobila Česká televize 2012.